Chceš rozhodnout o tom, kdo se stane vítězem The Mac v Rap? Staň se porotcem 20. června v Lucerna Music Baru a doraž za námi zakončit druhý ročník. Vystoupí oba finalisté i členové poroty. Vstupenky najdeš v předprodeji na Go Out. Sám zdraví tě, Forgen. Dneska jsme ve Skybox studiu, aby jsme se vrhli na poslední challenge The Mac v Rap roku 2023. Co nás dneska čeká? Máme tady sluchátka, mikrofony, DJský pult a to znamená jenom jedno. Budou battle. Těšíme se na to. Máme 4 finalisty, kteří se proti sobě utkají ve dvojicích a z níž vždycky vyjde pouze jeden, který postoupí do finále v Lucerna Music Baru. Kdo postoupí dál? O tom rozhodnete právě vy, diváci, ale k tomu si řekneme až na konci, pojďme na to. Jako první soutěžící přichází Hiny the Kid! Těším se na tuhle challenge hlavně z toho důvodu, že chci vědět, jak to celý dopadne. A těším se na to, až se to celý uzavře, protože chvílema to je docela stres. Cítím pressure, zároveň cítím velkou podporu od lidí a nechci to posrat, chci to zabít, takže do toho dám prostě, jako vždycky, to všechno, co do toho dávám. Od začátku, jako v této soutěži, jsem nevěděl, jestli to, co dělám já, bude to, co lidi chtějí slyšet a to, co třeba porota chce slyšet. Za poslední roky jsem se do toho jako dost dostal a vyvinul jsem se tím směrem a věřím tomu, co dělám a budu to dělat dál. Drillius je mega sympatiák, jsem rád, že jsem tady s ním, ale zase na druhou stranu, už jsme to spolu řešili dřív, je zvláštní pocit jako jeden druhýho poslat domů, že? Protože spolu sdílíme tuhle tu journey. Na jednu stranu je to škoda, ale prostě je to fucking soutěž, that's how this goes. Myslím si, že to nikdo z nás nepojme úplně způsobem, že se tady jdeme zničit. Jdeme ukázat svůj art, jdeme ukázat svoje bars a utkat se prostě v tom, kdo je schopný to zabít víc. A proti němu se postaví nikdo jiný nežli Drillius. Těším se celkem, jakoby konečně něco, kde se může ukázat, jak kdo umí rapovat. Věřím si na to, že bych měl vyhrát, a na druhou stranu to přeju i Hinymu, takže středně. Já nemám jako nějak psát ohledně někoho nebo prostě na někoho nějaký texty. Spíš jakoby píšu, co mě napadne vždycky v hlavě, víš co. Když jsem nějaký jeden feeloval, napsal jsem dobrý text, tak jsem 3 dny nic nenapsal a tak. Asi to jako neberu nějak, jako že bych přímo jakoby zápasil s někým. Jako jiného mám rád, víš co. Z těch lidí, jakoby, s kterýma jsem se bavil, tak jsem si je nejvíc sednul. Takže to pro mě je takový zrovna von, víš co. Ale jinak ready, pohodě. Podle losování začíná první Hiny the Kid. Let's go, zajeb to tam. Yes, let's do it. Yo. Rádi máme shit complicated, ale pravda často má pár slov. Co bych měl psát, to je otázka, co nemusím si už klást, bro. Kámo, řekni mi, co mám dělat, jak kdyby mý steps byly vedle. Vždy budou rady, kdybych dával bary, ze kterých si půlka z vás sedne. Chcete být součástí game, přesně proto zníte tak same. Jde vám hlavně o place, nevěříte tý energii, ten vibe, co vyrábí art. Ještě jste too scared na to nosit svůj face, tak si na to musíte hrát, jo. Damn, son. OK, takže tohle byl Hiny the Kid a nyní je na řadě Drillius. Pojď, let's go, zajem to tam. Let's go, kill that shit. Skybox Studio, The Mac v Rap. Let's go. Rapy moje terapie,
prostě, pro každý si řekne, co mě sere. Furt dokola to píšu, nestane se more, že by to bylo na píču. Yeah, rap je moje terapie, ty nevíš vůbec terapie. My nechceme už přestat, v trupu jsem tak dlouho, že bych u mě mohl přespat. Psa ti taky moje palivo, a jsem to jak turvo, kladivo, nechápeš byli, no dole jsem jak doma, more, ulice mi sluší. A jestli se ti nelíbí, tak stále jdi z toho ti boje. Yeah. Máme tady druhý kolo, round 2. Let's go, in the kid, začínáš. Yes, let's do it. Nechci disit, chci přinášet smysl. Žádnej petl, radši pošlu mysl. Pánem svýho času a svý trasy. Až na rohlícký dny, kdy jsem v práci. Za ty roky, co dělám rapy, nekopu hroby, ale stavím tracky, inspirativní jak Deckly. Ty bys chtěl být koky, ale cítím pochyb, skoro plnej bucket. Pičo, nejsem lucky, vím, kdo jsem, brzo to zjistíš taky. Není třeba vytasit kvér, radši udělej track, co mi udá směr. Život není fair, nehodlám se posrat. Dokávat jsem naživu, není způsob mě dostat. Yeah. In the kid, ty kokos, zajebal jsi. Yeah. Dobré, rohlícky dny, cením. OK, Hiny to má za sebou, druhý kolo je na tobě, musíš mu to vrátit, let's go. OK. Sleduju kroky, co mě dostanou ze stoky, bro. Dnes ale mladý a proto píšu ty sloky, co? Píše mi koča, jasně nemám nějaký gramy, no. Víš, já jsem namrdal a všechno jsem to ztratil. Ošikám holku a půjdeme kalečit, nic učím jí, pač jdeme odpad. Mluvíš jak píče, jak malé film hovna, ty padaš dolů a my jdeme z jedna. Jak buď ti víc, tak já půjdu po schodech, flow země kapy spíš lé konec. Ego ti sežere a bude konec, trpí forevat ti za zem zvonec. Sleduju zima a probuje hice, buď kevy hlavu a nebo už zmizí. Nechci se bavit čak, jsi jen sniče, nevěřím nikomu, já jenom mi byť bra. Wow, druhý kolo, dobré, dobré, vrátil jsem mu to. OK, dvě kola mám za sebou, Hiny, je na tobě, aby si začal to třetí, buď to ukáž něco novýho, anebo to prostě zabí. Jsem na to ready, let's go. Yo. Yo. Stop, povrchní muši tu bez nápadů. Jak je možný, že kvalita zamotá ti hlavu? Postoje jsou jako hlasy z dabu. Když nemáš game, máš zavřenou tlamu. Nebej dope, to chce odvahu. Co je trendy, je na rok, pak je to v tahu. Nevidím důvod vybírat stranu. Stále jsem tu pro všechny ve stejném stavu. Ej, ať si každý dělá co chce. Shout out lidi z kopce. Limitace jsou jen vevnitř. Shout out lidi z dřevnic. Z doby i z letery, leta věří ve mně. Začíná to vypadat dobře. Dělat věci opravdově, na to nikdy není pozdě. Jestli to fakt fucking klapne, tak si pište, že dorazím a zakalíme to hrozně. Damn, son. Hiny to zajebal, je na čase mu to vrátit, ale víš co, čeká na to ulice, čeká na to celý internet, všichni diváci, co to dneska sledujou, pojď to tam zajebat, draku. Jistru, na to. Zaprsan, bereme flashka, blame gram. No jsem blok, já nejsi fan. Ty paní pečet, nemůžeš k nám. Na sebe údí, jak je v morži, jmen trpej. Důkaz mi dej stejn, dáváš dneska. Okay. Nezdravím pauzu, nechci hře, stejně večer budem vyskou, jak mám na věc. Nemůžu hrát, či nic neříkej ne. Kostně si čaj, tak půl ke mně. Víš, víš něco chceš, já ti to nedám. Mori chodí, o to stále hledám. Čau to hledám o ulici, tašky. Zvrdí, co jsem dávaj, pořád ten mask. To je sak, mám, ale neřek mi slovo, když jsem tu nebo. Jedu polen, 24/7, mor fallen. Parám pořád na dno, ale do mezi demo. Jedu polen, se mnou sami lidi díle kolem. Nezvedme ti foamy z industrii a Damn, son, jaký switch. Borci, máte za sebou tři kola, tohle je vaše poslední. Dejte do toho maximum, držím vám palce. Hiny, začátek je klasicky na tobě, už to znáš. Dej do toho maximum. Pár z vás zajímalo, jak zní ta fucking anglická sloka, kterou jsem nepoužil. Here it goes. Yo. Feeling relentless like cold on the leakers. I promise it's gold coming out of your speakers. Was kinda bored, now I'm feeling too eager. Even when old I ain't coming out meager. Better shit coming, you better believe it. Right the endeavor, I never could leave it. Giving you hope cause I know that we need it. Fuck what you seeing or hearing on TV. Real shit is out here, never could beat it. Everyone sees how America bleeding. Stuff that don't matter, they trying to feed them. Shit that you throw out just like a graffiti. Probably has meaning but somewhere beneath it. Hide the intention but me I can read it. Saving the wisdom, I'll never delete it. Pray for my demons, I know I'll defeat them. Hiny, tohle bylo tvoje finále, ty kokos. Yeah, ceníme, damn son. Drillius, je to na tobě. Poslední kolo, poslední take, ukaž, co v tobě je.
máš na to, věřím ti. Zabijte ho, let's go. Díky, bro. Drill the youth. Gang shit, shit, ke. Wow, boj, boj. Ty jen kepneka, vodka z vody, je to tak. Neděláme piče ten, řekl jsem to tolikrát, yeah. Jestli budeš drzat, tak mě budeš polka, yeah. Jestli budeš drzat, tak mě če, budeš pš. Piju pivo, pálím pak, u toho mi hraje set. Nechci dělat stejný shit, jako ně, je to vak. Dáme ho tím, myslím tak, hejtry zadní se oddech. Řeším jenom jak by dialové a ty nové fit. OK, tohle bylo poslední kolo. Shoutout Drillius, shoutout Vinny the Kid, congrats. A uvidíme, co předvedou další dvojice. Yeah, yeah, yeah. Goodbye. See ya. Dnešní epizoda je u konce a vy můžete rozhodnout o tom, kdo postoupí do grande finále v Lucerna Music Baru. Podmínky jsou jednoduché, napište, kdo z této dvojice byl lepší, dolů do komentáře pod tímto videem. Máte na to 24 hodin, protože v pondělí v 7 hodin večer budou výsledky na našem Instagramu a vy se tak dozvíte, kdo postupuje dál. Držíme palce, zapalte to tam a podpořte svého favorita. Let's go.